Tak jubilejní zahávací ročník vyhrála obec, až to říká, vyhrála obec, která sehnala družstvo na poslední chvíli. Vyhrála obec, která má kostel, tak asi vyhrála obec, která má i Petrovický les. Takže vyhráli Petrovice! Já bych prosil, celý družstvo nastoupilo. Všichni účastníci štafety. Jak se tam stěská, musíte stěskat. Díky to na přistoupit. Adrian, nepůjdeš mezi ně. Já jsem kaučko. Jedný osobě. Budeme číst. Takže se dej starostový pohár. Dotažný pohár dá samozřejmě náš starosta. Ale já bych John Pastavej, jde na parádu. Tady máš šampáň, jo? Šampáň si tam dáte vy. Formou, když to tak bývá. Nějaký dozasnej. Děkuju, kde jsi? Důležitý je, že se přiznáš, než se běželo. Jo, a pak musím vyhlásit, že to je nejúspěšnější z diplomama. Co ještě máš? Jste tam nenapsali Mečák? Já bych to přepsal. Jiřího Veselého. Nějaký tomu má tam všechny mohli umejt. Hoši, já vám děkuji. Ale tak si to vezmaš mě tady. Zvažtěte, až vás budeme. Sedněte si, ať vidíme i toho Bachrouka vzadou. Výborný, ten si musí sednout, má vysoký plat. Tam máme manažera. Takže místní, máte zhodnocíno. Martine. Dělej, já mám žížeň. Takže Bardo, díky moc za to, ahoj. A s pohárem. A s pohárem, to je putovní. Ten už je náš. Na druhém místě se umístilo družstvo domácí, družstvo obce Václavy.